Čau lidi, vítejte v další recenzi Energy Drinky. A dneska tu máme takovou speciální novinku, která nám dojela. A je to Energy Drink Club Power. Takže, je to Energy Drink Club Power. Je to velmi hezká plechovka, jak můžete vidět. Tady ty ornamenty dokola, taky pěkný. Stála mě 20 korun, jo, takže taká střední cena. A my se hned můžeme teda podívat na vzhled. Takže, víčko, takový normální bílý, normální. A jak jsem říkal, pechovka je velmi hezká. Tady žlutý je napsaný to Power, hezký. Takže my se podíváme, kolik to má kilojoulů. Takže na 100 ml to má 150 kJ a je to teda vyrobeno v České republice. Obejme 500 ml, tak se si mohli všimnout, a my se teda pustíme do otevření. Takže já si nachystám skleničku a jdeme teda na to. Takže proklepem a jdeme. Tak, a jdeme se teda podívat na barvu. Takže barva je žlutá. Je to barva je žlutá a je to teda perlivý energy drink, můžete vidět. Takže já si přičuchnu. To voní jak Rockstar Original, takový ten černý. A jde tam cítit Semtex. No, takže jsem zvědavý, podívám se na chuť. No, ze začátku tam ucítíte, jak kdyby ten Rockstar, takový černý, který jsem už natáčel. Pak ucítíte trošku cukru, není tam ty hodně. A pak ucítíte Semtex Original, takový ten normální, červený, forte nebo tak. Každopádně chuť je taková zvláštní, takže nevím. Takže my se přesuneme k hodnocení plechovky. Takže plechovku dáme za 9 bodů, protože je taká hezká. A chuť bych tentokrát dal tak za 8,5, protože nevím, není to moc dobrý. Jako je to dobrý, ale jde tam cítit hodně ten Rockstar, který mě moc nechutná, ten černý. Tak to bude asi všechno, takže čau.